肥肥。 来，高高举，好不好？ 快快快！ Upay. Upay, vai Yasku. Honzo, jdeme, pojď. Pojď, Šimon, jedem. Pojď, pěkný, jedem. Lupej! Jedem. Pay. Jdeme. Vozíme, a tahej, dávej, ruce, nohy, jedem. Pojď. Jedem, moši, jdeme. Honzo, jdeme. Pojď. Upej. Honzo, jdeme, pojď. Jedem. Jedem, Šimon, pojď předně. A už si říkej. Jedem. Pěkný, jdeme. Pojď.
Poď po, Tome. Pojď, pojď, Jardo, jedem, jedem, jedem. Pojď, Honzo, jdeme, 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 pojď, pojď, pojď. Pojď, Šimon. Jedem, je to poslední kopec, tak jdeme, jdeme. Jedem, jedem, hele, je to o vteřinkách s takoušem, jo? Tak jedem. Tohle musíš dát ještě, jdeme, jdeme, zmáždí se! Pojď, pojď, pojď! Tak pojď, jdeme, jdeme, jdeme! Pojď Honzo, jdeme, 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 jdeme. Dupej, dupej, dupej. Pojď Honzo, jdeme, jdeme, jdeme. Pojď až nahoru, jdeme, jdeme. Pojď Jarouši, jdeme, jdeme, hop, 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 pojď, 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 pojď. Pojď, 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 dupej, dupej, dupej. To poslední kopec, tak jdeme, jdeme, jdeme. Pojď, dupej, dupej, dupej.